vás zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího videa. Konkrétně už tu máme další díl biblických proroctví a v posledním díle, který vyšlo konkrétně včera, jsme řešili vlastně vznik vesmíru a vlastně i planety Země a všechno, co je na ní. To jsme řešili během včerejšního dne. A jaké téma bude dnešní a co budeme řešit, tak zůstaňte s námi. Ještě na úvod, než se vrhneme do dnešního videa, tak můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru dole pod videem a samozřejmě i vedle na tlačítko zvonečku, protože YouTube právě občas i maže některé odběratele, tak právě dejte zvoneček, ať vám video neuteče. Můžete se samozřejmě zanechávat i lajky, anebo i má videa sdílet. To bylo krátce na úvod. Doufám, že jsem dobře osvěcený, abyste mě viděli. A my se samozřejmě vrhneme do dnešního videa. Dnešní téma, které je, bude víceméně opět zajímavé. Jedná se ohledně konce světa a jak se tomu stavují v uvozovkách proroci. Jak už určitě víme celé historii, tak koncu světa bylo hlášeno hodně. Mnoho lidí hlásilo konec světa. A ani jeden z nich se nestal. Proč? Právě to se můžeme dozvědět i v knize Zjevení. A právě o tom nám hovoří Nový zákon, Marek, 13. kapitola, 32. a 33. verš. O onom dní či hodině neví nikdo. Ani anděle v nebi, ani syn, pouze a jedině otec. Mějte se na pozoru, neboť nevíte, kdy ten čas přijde. Poté samozřejmě to pokračuje dále. Marek, 13. kapitola, 19. a 20. verš. S těmi dny přijde takové soužení, jaké nebylo od počátku světa až do nynějška a nikdy již nebude. A kdyby pán neskrátil ty dny, nebyl by spasen žádný člověk, ale kvůli svým vyvoleným zkrátí ty dny. Tady v prvním konkrétně 13. kapitola 32. a 33. verš jasně hovoří o tom, že nikdo, ale nikdo na celém tomto světě nemůže přesně odhadnout, kdy ten, jak my tomu říkáme, konec světa přijde. Nikdo to neví a nejde to a nelze to vůbec počítat. Druhá, jak jsem četl, tak přijde takové soužení, které nebylo od počátku světa. Co vlastně znamená soužení a jaký to má vlastně celkový význam, tak to uvidíte teď samozřejmě na obrazovce, uvidíte, co vlastně znamená soužení. A vlastně můžeme tak nějak zkráceně i říci, že to bude období plné trápení, bolestí, katastrof, nemocí a podobně. Dále to ještě pokračuje dál Marek 13. kapitola 22. verš. Vyvstanou lži proroci a lži mesiášové a budou předvádět znamení a zázraky, aby svedli vyvolené, kdyby to bylo možné. To jsem o tomto říkal i v minulém díle. Konkrétně myslím, že to byl druhý nebo třetí díl, teď se nejsem 100% jistý. Jinak odkaz máte dole v popisku na toto video. A právě proto, abych to tak nějak shrnul, bychom neměli věřit médiím, které nám lžou i v současné době ohledně epidemie, ale například některým i lidem, neboť vědí a právě nemohou vědět, kdy přijde konec světa. Proto můžeme jasně vidět, že ví to pouze Bůh Otec a ti, kteří tvrdí, že ví, kdy přijde konec světa, tak jsou posedli démony a duchy zlými a satany. Proto pán Ježíš jasně vybízí Marek 13. kapitola 37. verš. Co vám říkám? Říkám vám všem, jděte. Proto máme bdít a očekávat Ježíšův příchod, nebo nikdo neví, kdy ten čas přijde. Může to být buď v noci, nebo za korupění. A proto nás Ježíš pán vybízí, abychom nespali a abychom byli připraveni na Ježíšův návrat.
Právě konec světa je i, dá se říct, řadu mnoho filmů, které byly sfilmované. Samozřejmě vám zde budu ukazovat na ukázky, protože by to bylo porušení autorských práv. Abych řekl pravdu, tak konkrétně ve videu včerejším, když jsem tam ohledně dal video na stvoření světa podle Bible, tak tam mi to na e-mail poté napsalo porušení autorských práv, ale nějak moc se to teďka víc neřeší. Ale právě můžu říct, že filmů je mnoho. Ať je to například film Armageddon, anebo další katastrofické filmy. Konkrétně můžu vyjmenovat nejrůznější roky, například nejznámější 21. prosinec 2012, kdy měl podle majského kalendáře skončit svět. Poté nakonec to se spletl a bylo to hlášeno na 21.6.2020, což se také nic nestalo. Ale právě ten film 2012 tak měl právě pojednávat o situaci 21. prosince 2012. To se samozřejmě zase nic nestalo. Další film, který bude v kinech, myslím, že letos nebo příští rok, je Greenland, kdy konkrétně svět zasáhne obrovský vliv meteoritů a vlastně zničí celou zemi, proto se většina nebo ti, co přežijí, odstěhují do Grónska. Je to Greenland, což Greenland znamená česky zelená země, což je současné Grónsko. A hlavní roli tam hraje Gerald Butler. Teď vám samozřejmě aspoň ukážu ukázku, nebo konkrétně plakát toho filmu, abyste věděli, o čem se bude tam jednat. To bylo samozřejmě trošičku mimo dnešní téma. Jenom jsem tímto vám chtěl říci, že konec světa nikdo z nás nemůže vědět, kdy bude. A proto pouze očekáváme Ježíšův příchod, sledujeme znamení a nejrůznější úkazy, kterým na městě Pán Ježíš vybízí, že je Kristův příchod velice brzy, prakticky za dveřmi. Já vám děkuji, že jste toto video zhlédli až do konce. Těším se opět zase na zítřek, kdy vyjde nové video. No a zítřejší téma bude čistě biblické, takže proto určitě zůstaňte se mnou i během dalších dnů, abyste se dozvěděli další informace. Jak víte, tak brzy skončí první série biblických proroctví, takže se určitě můžete těšit i na druhou sérii, ale to vás budu víceméně informovat na Instagramu na TV Twist Official 2020. Opět odkazy dole v popisku. Ode mě to vše, já vám přeji krásný den a těším se opět zase zítra. Ahoj.